Šertičtí vinaři už 22 let drží tradici v pořádání místní výstavy vín, kde nabízí k ochutnání to nejlepší, co ve sklepech vyrobili. Před 11 lety se k výstavě přidalo také Hibernal Forum se soutěžní přehlídkou interspecifických odrůd révy vinné. Dneska máme 11. ročník Hibernal Fora, který je současně spojený s 22. ročníkem místní výstavy vín. Kolik vinařů se účastní a odkud odevšad? Tak v tom Hibernal Foru, což je výstava Pivi International v rámci interspecifických odrůd, tu máme asi 350 vzorků, z toho je 200 z Moravy, 100 z Polska a 50 z Rakouska a Slovenska. A jaká vína to jsou? Jsou to interspecifická odrůda, to znamená ty, které jsou odolná vůči obojím chorobám, ty, které jsou ideální pro tu výrobu biovín. A na výstavě mohou lidé ochutnat jaká vína? Tak nejznámější je právě Hibernal, který má samostatnou soutěž a pak samozřejmě spousta bílých, červených, ochutnáte sami, ti, co přijdou, ochutnají. V rámci soutěžní přehlídky zasedalo 10 komisí a hodnotilo všech 348 vzorků vín červených, růžových a bílých, kterým vévodila především odrůda Hibernal. Mezi těmi získalo 92 bodů a ocenění šampion víno ročníku 2021 z tamního vinařství Foretník. Za něj přebral ocenění přítel vinařství Pavel Kubíček. Vy zastupujete místní vinařství, jaká vína jste přinesli? Tak vinařství Foretník se tady zúčastňuje pivy odrůd, nebo respektive Hibernal Forum už několik let. A protože jsou to naši přátelé, tak sem jezdíme několik let i na degustace, i na oficiální výstavu. A letos dostal šampiona na Hibernal 021. No co k tomu dodat? Šampion je šampion. Takže jste rádi určitě. Perfektní, jako perfektní vína, nejenom jeho, ale určitě jako tahle výstava vín, nebo vůbec ta pivý odrůd interspecifických vín, je jedna z mála, která se tady v okolí jako prezentuje. A vzhledem k tomu, že i dopoledne jsou přednášky, tak je to taková trošičku jiná výstava než běžný košty nebo výstavy vín v okolí. Super. Bílým vínům dominovalo prušánecké vinařství Vašíček. Jeho Donau Riesling 2022 už získal ocenění v Německu a tak mu vinař Milan Vašíček věřil také v Šardicích. A vyplatilo se. Z našeho vinařství se objevily v podstatě Donau Rieslingy, protože jedná se o pivy od Rudy a jsou to ročníková vína 22 a 23. A které získalo toho šampiona, to nejlepší? Potvrdil to ročník 22, který dostal na mezinárodní výstavě v Německu těchto odrůd vlastně 95 bodů, nejlépe hodnocené suché víno, a tady vlastně potvrdil svoji kvalitu. Jaké to víno je? To musíte ochutnat. Nedá se říct? Ne, dá se. Je to příjemné, je to s nádechem toho Rieslingu rýnského, dá se tam obývat v pozadí tóny už takové toho petroleje, příjemná vůně, aromatika a je to suché víno. A jaká vína převážně vaše vinařství produkuje? My jedeme v suchých vínech, ale vlastně jediné, co máme, tak tady z těch pivy odrůd máme ten Donau Riesling. A čekali jste to? Trošku ano. To mezi červenými víny královali vinaři z rakouské vyšší střední odborné školy vinařské v Klosterneuburku. Víno Resler Bio ročníku 2022 z jejich produkce získalo 91 bodů. V této škole zůstal také titul nejlepší kolekce vín se vzorky odrůd Resler Bio, Rataj K plus K, Pinot Nova a Zweigelt Signum RT, všechny shodně z ročníku 2022. Do Šardy jsme přivezli portfolio našich vín, které prodáváme i v naší podnikové prodejně a i část vín, která byla z pokusných mikrovinifikačních pokusů. Co si pod tím má člověk představit? No, mikrovinifikace, pod tím si člověk má představit šarži do 150 litrů vína, takže všechno ne v sudech, ale ve skleněných demižonech nebo v malých nerezových tancích. A na jaká vína se vaše vinařství specializuje? Naše škola, protože jsem z vyšší střední odborné školy v Klosterneuburku, má vlastně v portfoliu všechny odrůdy, které se v Rakousku pěstují. Skoro ze všech děláme mikrovinifikaci a pro prodej ze dvora, jak se v Rakousku říká, děláme určité větší šarže. Z této větší šarže bylo i vítězné červené víno Resler Bio,
Je to z biocertifikované vinice, takže tento úspěch mě osobně těší asi nejvíce. Vy ale kromě toho šampiona červených vín, tady máte i vítěznou kolekci. Čí myslíte, že to je zásluha, že máte tak úspěšná vína? Já si myslím, že je to hlavně zásluha lidí ve vinicích, že se starali dobře o hrozny. Hrozny byly zdravé, v minulém roce dá se říct lepší než v letech předešlých. No a hlavně teda, že v tom sklepě tomu pomohli naši spolupracovníci z oddělení sklepního hospodářství. Všichni ocenění získali kromě titulu šampion také dárky pro práci a zábavu. Máme pro ně přechystané krásné, jednak upomínkové předměty na šardice a i některé praktické věci do vinohradu. Takže práci v podstatě. Takže nejdřív práci, potom zábava. Kromě samotných vinařů a veřejnosti se přehlídky a místní výstavy vín zúčastnili také hosté ze Slovenska a Maďarska. Šardice se totiž právě v tomto termínu účastnili projektu Evropa pro občany, který má za úkol zvýšit povědomí občanů o nedávné evropské historii. Jedná se o mezinárodní projekt Evropa pro občany, v rámci kterého jsme pozvali naše přátele Sdružení obce Mojmírovce, a protože bylo třeba, aby byl ještě jeden zahraniční host, tak jsme oslovili jejich družební obec z maďarské obce Čemer. Jsou to maďarští Slováci a naštěstí vedoucí souboru paní Aneška mluví slovensky, takže zprostředkuje vlastně veškeré komunikace probíhá ve slovenštině. Kolik jich přijelo? Takže přijelo celkem přes 80 osob. Podařilo se všechny tady ubytovat? Naštěstí jsme je, protože jsme o tom projektu věděli dříve, dosti dopředu, takže jsme je ubytovali ve všech šardických penzionech. Hosté z obou zemí si pro šardické připravili svá folklorní vystoupení, která měli možnost vidět právě návštěvníci výstavy. Připravili si pro nás vystoupení a právě je to složitější o to, že vlastně jeli dosti dlouhou cestu autobusem, děti stávaly brzy ráno a musí se obléknout do krojů, mají skutečně krásné kroje, takže to bude chviličku trvat, než se připraví, ale kolem 16 hodiny budou vystupovat i naši přátelé mužský sbor z družební obce Mojmírovce.